Vznik věznice Příbram se pojí s místními geologickými podmínkami a s kontextem politické atmosféry doby 50. let Československé republiky. Začátkem 50. let byl na Příbramsku proveden geologický průzkum, který prokázal přítomnost uranové rudy a z důvodu možné hlubinné těžby byl založen nápravně pracovní tábor. Ten se později stal největším z uranových táborů na území republiky s ubytovací kapacitou až 2000 odsouzených. Z původního nápravného tábora se ale do dnešních dnů nezachovalo téměř nic. O 9 let později došlo v důsledku poddolování k propadu táborové kuchyně spolu se dvěma vězni, což mělo za následek zrušení původního samostatného tábora a vystavení nového v jeho blízkosti. Současná věznice Příbram tedy vznikla v roce 1953 a letos slaví 70 let své existence. Aktuální kapacita je 868 vězněných osob. Dnes patří věznice Příbram mezi nejvýznamnější zaměstnavatele regionu. Provoz a bezpečnost zajišťuje na různých pozicích přes 300 zaměstnanců v občanskoprávním či služebním poměru. Průběžné zvyšování kvalifikace personálu, modernizace prostředí a odborné zacházení s cílem působit na vězněné osoby tak, aby v budoucnu vedli řádný život, je jednou z priorit celého týmu zaměstnanců a příslušníků věznice Příbram.